Máme tady Lucie Velidovou a Daniela Hauer. Takže velký potles. Takže čau. Ahoj. Jak se dostala tady k té soutěži? Našla jsem si ji na internetu, zadala jsem úplně náhodně slovo grafická soutěž, protože občas se takhle nějaká objeví. A nejednou koukám snowboard ze Zula na vrchní prkno, říkám, tyjo, to bych mohla docela zkusit. Zkusila jsem, vyhrála jsem, je to dobrý. Co říkáš na to, že vlastně tvůj design půjde do výroby Gravity na příští sezónu? No, jsem hrozně ráda, jestli by někdy na sjezdovce a nikoho na něm uvidím, tak ho fakt zastavím a budu se s ním chtít vyfotit. Co uděláš s penězma, co jsi vyhrála? No, přemýšlím o koupi tabletu, že bych začala dělat i trošku nějaký kreslený návrhy. A pak možná potřebuji páteřák, protože jsem si na snowboardu trošku poškodila záda, takže určitě páteřák, možná něco na snowboard. A to víš, kde máš koupit? No jasně. Tak já děkuju a přeju hodně úspěchu, ať ti to vyjde. Jo, díky.